Možná bych si mohl udělat nějaký injekce, teď mě napadá. Hádám, že ten přijímací rituál odemčeš zbydlí ty. Zbydlí ty dovednosti. Tam je jeden, vpravo. Ale já se podívám nahoru. Co? A jak jsi mě asi všiml, když byl otočen zády? Dobrý den. A sakra. No nic, tak já mizím. Jo, víc jich tady, ať je, ne? Sednu bednu. Odsuď. Ne. Ale jo? A je západ, sakra. Jsem se dobře zapálil. Výborně, jeden dole. Co mám jako čtvrtou? Jo. We are coming in from the west. Potom nic. Ale už tady jsou. Já, příliš daleko. Jak se za ním řítil s tou zvedlou kudlou. Oni s tím autem pohnou na poslední chvíli. Tu, já tady nejsem. Já tady vůbec nejsem. Máme tam granát. Ale už se rozjednívá. Boom, 240 dokonce. We are coming in from the east. Bylo trošku jinak, než bych si představoval. Proto. Hello, my friend. Já se tady oběhnu, jak idiot. Jdeš, nejdeš? A zdá. On to myslí vážně, normálně. 500 XP bodů je našich. Hu, ha, he, ho. A náboje. Tak máme tu. Nemáme to. Mám všechno? Nemám všechno. Jo, granáty nemám. S nás předně tu. Nová závodní liga, jo. Víte co, já zkusím tu zkušební jednotku.
Batok na kořist je plný, cože? Když jsem to teď všechno prodal. O čem to mluvíš, hro? Za mnou... Ne, když pojedu rovně, tak to bude potom na levé straně. Počkat, cože? Aha. Špatná strana. Uni! Ne tam, ne ty idiote! Sorry, boys. Vybal na blbou stranu, no, bohužel. Měl zůstat stát, kdyby zůstal stát, tak je to v pohodě, ale ne, on prostě musel skočím. No, on je to nahoře, no. Já doufám, že je to tady vchod. Ale vypadá to, že jo. Tady je dopis. Nechápu teda, k čemu mi ty dopisy jsou, jako. Jako beru, získám za to XP a tak, ale... Nože dobrá, ztracená jednotka, tam zbo piráti. Co zase bude? They are coming in from the north. Spousta peněz. No tak ale, to je zlatý důl, nebo co tady? Bílý stříček skrblík. I když ta klec se mi moc nelíbí. Ještě nějaký prachy, když už jsem v to... A? Ještě nějaký lové, než skočím dolů. Vypadá to, že ne. Sakra, co je? To byly pokusy... Čekat? Jak by si myslel, že by to mělo vypadat jako americká helma? Jakože pokusy na Američanech zajatých. Má možná ne. Možná na Japoncích. Japonci Japoncům, to je přece taky férový. Tady nic není. Když už má tady těch peněz. Celý o tom, jak já sbírám peníze tady. To je zlatý důl, nebo co? Dobře. Že tady byl nějaký zmuto. Na ti by měli být mrtví dávno. Jako jestli takhle hodlaj pokračovat, že mi tady peníženka je plná, no, no. Sorry, ale smůla. Ale co je tady? Bedinka. Soška vola. Peněženka je plná, no tak to je gól teda. Nazhromáždil jsem 6000 dolarů. Já slyším psa. Za chvilku bude být i batoh plný. A já budu oficiálně v prčicích. Z hlediska sbírání předmětu. Jak to tak dlouho tady přežil, jako? To je vážně, jak to tady přežil skoro 70 let? Jo, nějak tak. Ten pes nevypadá moc přátelsky. Co to jako mělo být, tak on to zakopl.
Víme, tak ho prostě bodní, ne? F. F. Bodej. Co ty ho dítě roztomíle? Dalších 20. Mlč. Nebo dopadneš stejně jako tvůj kámoš. Tady to asi nebude chtít Lukašípy, tady to bude chtít ten Famas. Ha? Cože? Možná ten pes nahoře, jakože mě viděl. I když teda, nevím jak. Skvělý krev. Skvělý krysy, skvělý mrtvoli. Ještě něco skvělýho. Skvělý kamen. Skvělý světlo. Ne, já jsem nechtěl AKčko. Ale teď se mi celkem hodilo. Já jsem chtěl ty náboje totiž. Tak vezmeš je nebo jako? Ne, nebo jako co? Děkuju. Ten pes si nedá říct normálně, ten na mě furt bude štěkat, i když já už jsem XY metru pryč. Aha, on je přímo vedle mě taky. Dobrý vědět. Je to nějaká speciální kůže nebo obyčejná kůže? Psí kůže, dobře. A myslím, jestli to není třeba nějaká speciální psí kůže. To se zřítí. Možná. A nebo ne. Fejsko, já tě vidím. Když bylo jasný, že tady na mě chceš skočit. Japonci tady hrali žulíky. Tak mě napadá, kde vůbec Japonci vzali Kalašníkovi? Teď mě to napadlo, kde Japonci vzali Kalašníkovi? Ale kuš, tebe jsem neviděl. Ale vážně? Skvělý batoh na kořist je plný, to je přesně to, co jsem chtěl. Může ten had ze mě slést. To se nedává smysl, kde Japonci vzali Kalašníkovi. Teď ta zbraň tedy ještě ani neexistovala. Aha, jo. Nech mě bejt. A teď tady byl zombie, to by byl gól. Ten pes je neuvěřitelně otravný, ale... Jak se dostat z laboratoře, skvělý. Jsme tady dlouho nezůstali teda. Ježišmarja, pirát. Víte co, hoši, já se s vámi prostě nebudu jednoduše srát, jako. Uhas to, ty to držím, ty... Ahoj, pejsku. Cože? Nebo jaký čekat pes? Do prdele. Yeah. Zatracená práce. Les! Než se udusíš. Sk-
skoč! Což si proti mě stál medvěd. A to jsem ho chtěl stáhnout z kůže, ty vole. Tak jo, skoro nic se nestalo. Můžeme je dál. Můžeme je zpátky. Víte co, já nějakou tu dovednost použiju. Mám 5 bodů, 6 už dokonce, tak... Vlastně já ani moc jako nemám co použít. Značně snižuje. No tak bez odhalení jako už jsem udělal 2. Třeba. Co je? Jo, já nemám toto. Rychlejší nabíjení, dejme tomu. Rychlejší plavání, dejme tomu. Co máme tady? Toto dáme. Dvojitá smrt z výšky, proč ne? Třeba to někdy použiju. Můžu střílet z lana. To už si nechám ten bod. Tak. Vrátíme se zpátky na základnu. Jsem ani nemusel vlastně nastupovat. Prodám to, no jo vlastně, ale když to prodám a mám plnou peněženku, co s tím? Tak začnu utrácet zbytečně peníze. Úplně za úplný královin. Takže třeba. Ne, to ne. Změníme si barvu. Na bílou. Třeba. Koupíme si optická mířidla. Koupíme si kolimátor. Koupíme si reflexivní mířidla. Upravíme si kalacha. Koupím si černýho kalacha. Koupíme si kolimátor. Koupíme si prodloužený zásobník. $4000 furt. Co ještě mám? Mám luk. Ne, koupím si jo, mapy bych si mohl koupit, no. To je dobrý nápad. To utratím hodně rychle ty prachy. Tak, a mám $46. Pardon, tak. A hned je moje peněženka prázdnější. Já jsem si mohl koupit štít. Nebo ne štít, ale... Ještě udělám ten úkol, když jsem tu. No, vy víte, co myslím. Vestu. Kde to až je? Aha. No to přeběhnu, to bych objížděl tím autem. Jo, to je tady přímo. Počkej, tady je relikvie pode mnou. A hledáme se. Ne, krokodýl. Snad tady na mě nebuffne krokodýl. S tím nemůžu proplavat? A shit. Oh, já se dusím. Já se dusím. Uf. Spousta modrého listu, ale na ten prdím momentálně. Vidím snipera. Jo, a to je rovnou cíl, aha. Zrovna začalo... Jo, bouřka, pohoda. To aspoň nebudu tolik vidět, když pochybuju, že to počasí má na to vliv. No, je to možný třeba, jo.
Co mě teď hůř uvidí, jou. Sakra. Těch tu je. Všechno takový ti šilenci s molotovama. Jo, to je kulomečík ještě, jasně. Jsem asi hodně nenápadný momentálně. Jo, tady jsou schody. Dobrý den. Au. Já zabil jsem ho. Dobrý. Nazdar. Co chceš? Ne, on tě honí. Pochodeň. Vyřešeno. Můžeme se teleportovat za Cidrou. Kde ji máme? Tady někde. Nemůžete rychle cestovat, když jsou poblíž nepřátelé. Fallout 3. A Fallout New Vegas. Protože tak pomalu. A já jsem čupěl. Jak to, že ten oheň furt hoří? Věčný oheň. Řecký oheň. Samý řecký oheň. A za brácho. A brácho. Nazdar, brácho. Kjoro. Konečně v suchu. A v teple. Leave us. The warrior returns from the land of the dead. Brought you a souvenir. Skvělý. Follow the path. Co zbe psycho? Aha, to je úplně to stejný. What kind of man are you? Jmenuji se Jiří Sabo, v květnu mi bude 23 let. A momentálně... Ježišmarja, to je ten obr. Ahoj. Cože? Umři. Umři. To jako vážně? Au. Uhas na sobě ten oheň. Zemři. Já s tím nejsem taky jo.
Pojď, pojď, pojď. Co to sakra? Nechte mě bejt. Už mám výbušný šípy. Za mě však nemám injekce. Já se bojím. Přežil se. Ježiš, má už zas. Umři. Táhni tam, kam patříš. Okej. Au. Možná bych si mohl udělat injekce. Umři. Už padni. To je tetované monstrum, jo? Já bych řekl, že je to něco s maskou. Vedle. Se nemůžu trefit do tého. Už. Ahoj, monstrum. Kolik jich chceš, jako? Tohle není Dark Souls. Tady máš padnout na tři rány. Sakra, vedle. To si píš, Cidro. Uh-oh. Ahoj. Však bojuju, ne? Jsi nevidíš? Vedle. Jdeme na to. To teda moc nevypadalo, že mu jako oddělil hlavu. Aha, už. What the fuck? Dámy a pánové, menší cenzura. Tell me who I am. Otec mého dítěte. Co se narodí za 9 měsíc? Zajímavé. You live for battle. Every man you fight dies and deserves to have his life taken from him. You wear the tatau. You feel the jungle around you. You are rakyat. No počkej, ale tam má tu Daisy. Across this island, Boss and his pirates enslave the bodies and the minds of the Rakyat. Our guns do not stop until Boss falls at our feet. We are the warriors of the Rakyat, and I will lead you to glory. Kde to teď sakra jsem? I'm coming for you, boss. I'm coming for you! Dobrá. I'm coming for you, Hogan! Jo, mám novej ten. Kuš. No a stejně to potřebuju. Já nemám moc zelených listů. Jo, hele, už. Takže...